Ahoj válečníci, tady je Quadrax a dneska si ukážeme, jak funguje crafting u hry Last Epoch. Takže první, co potřebujete vědět ke craftingu, je to, že crafting najdete pod klávesou s krátkou pomocí defaultního nastavení pod klávesou s krátkou F. Takže F jako Fanda. Když se vám otevře crafting, první, co budete potřebovat vědět, je, že každý item má na sobě dva prefixy, ty jsou vlevo, a dva surfixy, ty jsou vpravo. To znamená, že pokud si vložím teďkon item, třeba tenhle item, tady do toho crafting, do té forčky, tak mi to ukazuje, že mám tam jeden prefix, jeden surfix. Tato katana už se nedá nějak upravovat, protože má nula forging potenciál, což vidíte tady nahoře. Funguje to tak, že každý item, můžeme si to ukázat třeba tady na té zbrani, každý item má na sobě nahoře napsáno forging potenciál. Když se podíváte vpravo, jak máte ten Marauder's Warrior Rust Blade, pod tím máte napsáno One Hand Sword, pak Base Attack, 31 milí damage, pak máte šanci na poison a hned pod tím máte vedle kovadlinky 13 forging potenciál. Ten potenciál se vám pak v té force ukáže i tady. To znamená, ten forging potenciál je k tomu, abyste mohli upravovat ten item v rámci craftingu. Funguje to tak, že pokud si vložíte affix do prázdného slotu, nebo budete chtít upgradenout nějaký z těchto affixů, například ten physical damage, tak si klikneme na šepčičku a tady dole se nám ukáže cena za ten craft. To znamená, máme tady 1 až 10 forging potenciál, se nám může odečíst od těch 13. Aby jsme měli větší šanci na ten crafting, můžeme využít tady glimpu of hope, který nám dělá to, že máme 25% šanci na to, že ten crafting potenciál v tomhletom rozmezí 1 až 10 se nám vůbec neodečte. Což nám dává potom větší šanci s tím itemem pracovat. Co je důležité vědět, že prefixy můžete mít jenom dva, surfixy můžete mít taktéž jenom dva. V rámci craftingu můžete vycraftit věc, která má maximální affix ve výši týru 5, což je něco jako level, je to v podstatě level toho daného affixu. Když se podíváme, že tady máme physical damage tier 1, dává nám to 11% increase physical damage. Pokud bychom to vycraftili třeba na 5, už to bude dávat třeba 45%. Další věc, kterou je potřeba vědět, že s tím itemem potom můžeme pracovat různými způsoby. K tomu craftingu, samozřejmě k tomu, aby jsme mohli pracovat s tím itemem různými způsoby, potřebujeme tedy glimpy, teď nám každý dělá něco jiného, postupně si je vysvětlíme, a pak runy, které nám také dělají postupně něco jiného a také si je vysvětlíme. Co je ale důležité prvně vědět je to, že abyste mohli upravovat affixy nebo vkládat nové affixy, třeba tady ten surfix, vkládat do toho itemu, tak musíte prvně ty affixy, respektive tyhle ty shardy s těmi affixy, ať už jsou to surfixy nebo prefixy, tak je musíte prvně získat. Získat je můžete buď tím, že vám dropnou, nebo potkáte třeba shard shrine, na kterou kliknete, vypadne vám několik druhů shardů, nebo budete běhat potom následně na endgameu Monolith of Fate, ve kterém potom máte přímo cílené mapy, ve kterých jsou přímo jako rewardy loknutý přímo třeba ty shardy. Další způsob, jak můžete ty shardy získat, a to si ukážeme teďkon, je tím, že budete rozebírat dané věci. To znamená v loot filtru, jak pracovat s loot filtrem, najdete na mém prvním videu ohledně loot filtru, které najdete u mě na YouTube, takže se pak na to podívejte, protože s loot filtrem a craftingem budete úzce spolupracovat. Jde o to, že vy samozřejmě vám nadropou nějaké věci, které budete chtít se nějakým způsobem upravit, ale k tomu, abyste je upravili, potřebujete ty konkrétní shardy, to znamená v loot filtru si nastavíte potom konkrétní affixy, které budete hledat na těch itemech, aby se vám buď zvýraznili, přebarvili, abyste je líp viděli mezi tím dropem a tak dále. Ty budete sbírat a pak následně rozebírat, abyste je získávali.
k tomu, jak rozebíráme itemy, se také dostaneme. To si ukážeme vlastně hned teď. Takže, vezmeme si tady třeba nějakou zbraň. Podíváme se, najdeme si něco. Třeba tadyhle tu helmu si vezmeme. Tuto helmu si vložíme do forčky. Jinak forčku pak můžete najít občas v některých kempech jako stojící takovou pec. A nebo je pod F-kem. Takže vezmeme tu helmu. Helmu vložíme tady do forčky. Tady můžeme vidět, že tahle helma má forging potenciál 21. Má už dva prefixy a dva surfixy. Vidíme, že tam je zvýšení levelu skillů, manifest armor, pak tam máme increase abyssal decoy, pak tam máme healthy a máme tam cold resistance. A protože chceme třeba získat ten některý z těchto shardů, tak použijeme takzvaně runu of shattering, čili runu na rozebrání, což je tato první runa, oranžová. Tuhle runu můžete najít buď v lootu, v dropu, nebo v paku odměny právě z Monolith of Fate za odběhnutý echo v rámci hlavní odměny. A nebo ji můžete koupit u obchodníka, stojí 2000 goldů. Je dost podstatná, časem zjistíte, protože samozřejmě některé ty shardy vám nebudou padat samostatně a budete potřebovat vyhledávat itemy s tím daným affixem a z nich z těch itemů potom ty shardy získávat pomocí této runy. Takže ukážeme si to, vložíme teda item. Co je potřeba vědět, že nám ta runa random odebere, respektive rozebereme ten item se zničí, ale zase oproti tomu díky té runě of shattering Z toho itemu získáme náhodně určitý počet nebo některé ty affixy. A o tom to celé je. Takže teď, když kliknu na rozebrat, tak vidíte, že jsem získal dvakrát Abyssal Decoy plus jeden shard Manifest Armor, dva Coldy a dva Healthy shardy. Jo? Tím pádem se mi navýšil počet těch shardů a mám ty shardy k dispozici a můžu je použít na vylepšení nějakého dalšího itemu. To znamená, teď, když bych si tady našel třeba helmu, dáme si tady třeba tuhle tu helmu, ne, tuhle taky ne, třeba tuhle helmu. Teď ještě vám vysvětlím, proč tuhle tu helmu, protože když se podíváte vždycky, když se podíváte na název itemu, tak máte vždycky před na těch itemech, si to ukážem takhle, tak máte vždycky jednu tečku, máte buď prázdno, nebo tam máte jednu tečku, nebo tam máte dvě tečky. Dvě tečky nebo prázdno jedna tečka nebo dvě tečky před názvem itemu nám ukazují, kolik je tam prefixů, a dvě tečky na konci, jedna tečka nebo prázdno za názvem nám ukazuje, kolik je tam surfixů. To znamená, že pokud jsme měli tady na té kataně, když se podíváme, tak máme jeden prefix, jeden surfix. Takže dáme F-ko a vidíme, že tam máme jeden prefix a jeden surfix. Takhle funguje ten název toho itemu na té zemi. Takže vezmeme si tu helmu. Cíleně jsem si bral tuhle helmu, protože nemá prefix. Tady si najdeme a tady si najdeme potom. Můžeme si takhle kliknout jenom na prefixy. A tady si dáme Armani, Manifest Armor, Level of Manifest Armor a vidíte, že mám 6 těch shardů. Takže se na to může podívat, mám těch shardů, vlastně takhle je to 5, jeden je tady, jo? Takže je to 6 dohromady. Jo? To znamená, pokud bych tam dal něco jiného, dáme si znova ten materiál, vidíme, že mám 6 shardů. Jo? To znamená, můžu to až 6x upgradenout, ale jde to jenom do té tier 5. To znamená, můžu tam dát jenom 5 těch shardů, abych to zvednul na tu tier 5. Tak, ukážeme si to tady třeba na maně. Budeme přidávat teď manu a vidíme, že tam je forging potenciál, máme 17, ale bude nás to stát 1 až 18. Proto využijeme svitek Glimp of Hope, který nám dává 25% šanci, že se nepoužije forging potenciál. Zkusíme tam přidat. A bohužel svitek nám nezafungoval a odebralo se nám 16 forging potenciálů. Takže máme jenom jeden forging potenciál. To znamená, že pokud nám nebude fungovat svitek na dalším upgradeu, tak vlastně
se nám odečte i ta jednička a pak následně už nemůžeme s tou helmou nic dělat. To znamená, můžeme se na to podívat, zkusíme. A vidíte, teď se nám stal i Critical Craft, ale všimněte si, že se použil svitek of Hope. To znamená, že nám zůstal crafting potenciál 1. Svitek propsnul na těch 25%, ale stal se ještě Critical Craft na Endurance Threshold. A to znamená, že když se nám stane Critical Craft, což je krásný, že se nám to stalo teď při videu, tak to znamená, že i když upgradeujete tenhle ten affix, tak se vám upgradene o level 1 nějaký náhodný affix na tom itemu. Může se upgradenout i tenhle affix, anebo některý z těch, co tam už jsou. Takže to je super, že nám to takhle krásně vyšlo. Tak, budeme pracovat dál. Pak tady máme Glimp of Chaos. Glimp of Chaos nám udělá to, že nám spavne do každého volného slotu random affix, aniž by se použil crafting potential. To znamená, že kdybych si tady vzal bílou věc, a použiju tenhle ten Glimp of Chaos, ne, počkejte, to říkám špatně. Vydržte mi. Pardon. Takže já jsem si to spletl s runou, která to dělá. To je tato. Tenhle ten glimp dělá to, že přehazujete affix jeden za jiný. Sorry, omlouvám se. Takže tady teďkon třeba, tady máme teďkon Glimp of Chaos a tady máme tu manu. Takže teďkon, když bych tu manu dal upgradenout přes ten Glimp of Chaos, tak nám z té many udělá něco jiného. Vidíte, že tam máme manu 5% increase mana. Sorry, fakt se omlouvám. Ale je dobrý, že to takhle budete mít v tom videjku. Jo? Takže tam budete mít takhle, máme tam 5% increase, použijeme tenhle ten chaos, ale bohužel, počítejte s tím, že nebudete používat ten Glimp of Hope, to znamená, určitě se vyplácá ten forging potenciál 1, ale máme tam, že dostaneme 5 many, když použijeme útok Rive, a trefíme s ním aspoň jednoho enemy. Jo, takže takhle se swapuje pomocí toho. Je to úplně random, jo. Takže se s tím dá v tomto směru takhle pracovat. Takže si to zase rozebereme a můžeme pokračovat dál. Tak, teď si vysvětlíme ještě jednu věc, a to je Glimp of Order. Glimp of Order dělá zajímavou věc v tom smyslu, že když se podíváte na item, tak ten item má samozřejmě nějaký ty vlastnosti v rámci těch afixů, momentálně prefixů dvou, ale na každém tom týru, tady vidíte, že máme týr 1, tady máme týr 2, ale na každém tom týru nám ta vlastnost dává nějakou hodnotu, ale for je v tom, že to je vždycky rozmezí. To znamená, podržíme si alt a vidíme, že na týru 1 může být ten increase physical damage 10% až 20%. A funguje to tak, že kdybychom měli třeba vlastnost, tady si můžeme podívat třeba, kdybychom měli to rozmezí třeba kolem té spodní hranice, nebo respektive tam je to důležité, když to budete mít u té vyšší hranice, že budete mít, já nevím, třeba bylo tam třeba těch 21, ale tím, že povýšíte ten item, nebo respektive ten affix, tak se může to rozpětí změnit. A to rozpětí se může změnit v tom smyslu, že třeba na týru dvojce, tam bude ten range, tam bude třeba, já nevím, třeba 18 až třeba 25 nebo 27. Jo, třeba 18 až 27. A tím, že bychom měli třeba teďkon 21%, tak by nám to mohlo ale skočit na tu spodní hranici. To znamená, že bychom se dostali třeba jenom na těch 18%. A my jsme tomuhle tomu zabránili, tak k tomu funguje tenhle ten Glimp of Order, který právě dělá to, že vám to udrží tu úroveň toho rozpětí, k
který na tom affixu je na tom týru, který budete povyšovat. To znamená, že pokud bychom měli na tom týru 21%, což by byla ta nejvyšší hodnota, tak s tímhle svitkem, když to upgradeneme směrem nahoru, budeme mít zase na týru dvojce tu nejvyšší hodnotu, co tam může být. Zase ale bohužel nám to odebere maximální počet toho forging potenciálu, čili 1 až 10, protože nebudeme používat ten Glimpse of Hope, který nám může udělat ten crafting zadarmo. Takže to je tenhle ten svitek. Pak tam máme poslední svitek. Ten teďkon, nevím, jak se jmenuje, ale každopádně si pamatujte, že tenhle poslední svitek funguje k tomu, že když máte nějaký affix a budete ho povyšovat v rámci toho svitku, že si tam dáte ten svitek, tak když to upgradenete, je tam šance na to, že se vám ten affix uzamkne na to, do toho itemu natrvalo a tenhle ten slot se vám uvolní. Vypadá to potom následovně. Když se podíváte tady na ten amulet, můžete se podívat, že úplně dole mám plus 16 elemental resistance, který jsou tam loknutý napevno. Čili fungují jako pevná hodnota, která na tom amuletu je. Nedá se s ní už nijak nakládat. Jo? Teď neřešte, že už to má forging potenciál 0, protože už jsem to při tom craftingu vyplácal. Ale tímhle tím posledním svitkem, který teda teď už nemá, teď nemám, tak tímhle svitkem se to dá, je tam malá šance na to, že při tom upgradeu, což je nejlepší dělat třeba při té čtyřce, z té čtyřky na té pětku, aby se vám to prostě na té čtyřce tam uzamknulo a jakmile to dostanete na té pětku, tak už to nepovýšíte nějak, jo. Takže k tomuhle uzamknutí vlastně funguje. Tady můžete vidět, tady mám třeba uzamknutých ještě třeba chill na 30%, jo, na tomhle itemu. Tady máme teda ten resistance uzamknutý. Takže máme vlastně 5 affixů na tom daném itemu, jo, takže k tomu sklouží tenhle ten poslední svitek. Tak, teď se dostaneme tedy k těm runám. Takže první runa of Shattering, ta nám dělá to, že rozebereme item a nějaký procento těch shardů, který tam jsou, tak si vysosneme do toho našeho materiálu. Pak máme druhou runu, to je runa of Refinement. Kdybych to vyslovoval špatně, tak to neřešte, protože já tu angličtinu úplně nemám dobrou. A co se týká výslovnosti, tak to berte s rezervou, A tato runa vám dělá to, že vám přeroluje všechny vlastnosti, co se týká hodnot. To znamená, že pokud víme, že tady máme tady 11% a 8 milí fyzikál, takže si dáme svitek of hope, dáme si tuto runu na přerolování a použijeme ji. Vidíte, že vám to může vzít 1 až 15, ale máme tam i ten svitek of hope, takže teoreticky jsme to mohli udělat zadarmo, uvidíme. A teď se podíváme znova, máme ty 11 až 8, 11% a 8. Tak, vzalo nám to jeden forging potenciál a máme, podívejte se, jak se nám to krásně přerolovalo. Máme tam 20% a 8 nám zůstalo. Jo, ale není to o tom, že těch 8% tam zůstane a trvalo, je to o tom, že se to přerolovalo a spadla tam zase osmička. Protože tam je malý rozpětí, tam je myslím, že 7 až 10. Ano, přesně tak, jak to říkám, 7 až 10. Jo, ale dostali jsme se na tu 20. A teď právě, kdybychom to chtěli upgradeovat, tak bychom mohli použít ten svitek of order, aby nám vlastně ta maximální, skoro maximální hodnota toho affixu zůstala i na tom, když to povýšíme na ten tier 2. To znamená teď, když bychom si to dali takhle povýšit, stálo nás to teď 2 nebo 3 forginky, ne 4, ale můžeme se podívat, že jsme to povýšili teď na té dvojku a vidíte, že tam je rozpětí 23 až 37, ale díky tomu orderu svitku se držíme v té horní hranici. To znamená, předtím nám jsme měli rozdíl 1% od maxima, teď to máme vlastně 2% od maxima. Jo? A k tomu slouží právě ten svitek of order, protože když bychom ho dali pryč, dáme ho pryč a zkusíme to dát teď na té trojku. Teď to bylo za jeden forging potenciál a máme tam, vidíte, a máme 45%, ale je tam 38 až 53, to znamená, že nám to z toho skoro maximálního rozpětí nám to spadlo dolů,
Jo, takže tím k tomu funguje ten svitek of order, který nám udržuje vlastně to rozpětí na té vyšší hranici, nebo na té hranici, na který to zrovna máme při tom upgradeu. Jo, tak, takže to je tohleto. Co se týká teda těch shardů, tady máme teď dva volné sloty na surfixy, takže se můžeme podívat, že bychom si tam, já nevím, třeba přidali. Můžeme si tam přidat, tady si to najdeme. Samozřejmě ty shardy už musíte mít, tady máte vždycky určitý počet. Dáme si tam třeba increase stun chance, dáme si tam svitek of hope, aby se nám to líp kraftilo, aby jsme měli šanci na to, že se to udělá zadarmo. Bohužel se nestalo, stalo nás to 6 forging potenciálu. Ale máme tam tier 1 forging 41 increase stun chance, což je takřka nejvyšší hodnota. A samozřejmě máme ještě jeden forging potenciál, takže si tam můžeme dát ještě jeden a dáme si tam třeba health on hit. Zase zkusíme s hopem, aby jsme zkusili savenout tu jedničku, tím pádem bychom mohli pak upgradeovat dál. A nepovedlo se bohužel. Takže máme teď vlastně, takhle máme udělaný item. Fora je v tom, že na začátku, když začínáte novou postavu, tak ve chvíli, kdy nazbíráte pár shardů a pár věcí, ze kterých ty shardy rozeberete, tak si můžete z zešedý věci vycraftit vlastně věc, kterou přesně potřebujete. To znamená, pojedu třeba lightning damage, dám si na zbraň lightning damage, dám si na zbraň třeba lightning damage melee, to znamená lightning damage v procentech navýšení a pak melee lightning damage, když budu mlátit na blízko třeba tak, abych měl daleko větší damage, pak si dám do dvou surfixů, si dám prostě nějaký vlastnosti, jako třeba life steal nebo life on hit, nebo si tam dám šanci na stun, abych mohl stunovat, nebo když to bude lightning, tak šanci na šok, abych mohl snižovat rezisty. Takže si můžete takhle vytvořit vlastně na začátku hned ze šedýho itemu vlastně přesně item, který potřebujete na tu novou postavu, abyste na začátku byli podstatně silnější, což je super, když třeba už máte odběhnuto něco s jednou postavou, tak si zapnete hru třeba na novou postavu, chcete vyzkoušet ty shardy a ta taška je sdílená, takže tím pádem si můžete klidně hned na prvním, druhém levelu, co doběhnete do prvního kempu, tak si tam buď postupně počase nebo respektive tím ranem seberete nějakou šedou věc, tak si hned v tom prvním kempu nebo hned jak vám padne, tak si můžete, nebo si ji tam koupíte v tom kempu, tak si můžete hned upravit. Jo, protože ty shardy už budete mít z té první postavy, jo. Takže si můžete hned naházet prostě damage, bonusy a tak dále a o to líp a rychleji se vám bude pak postupovat. Tak. Teď se dostaneme teda k dalším. Další runa je Rune of Removal. Tahle ta runa vám udělá to, že vám random odebere jeden affix. Je to random úplně, jo. To znamená, když bych teď tu runu teď nemůžu použít, protože tady mám forging potenciál 0, takže ten item můžu vlastně maximálně rozebrat a tím z toho získám nějaký shardy zpátky, jo. Takže si vezmeme, ukážeme si to třeba tady na tom mečíku. Prvně použijeme tuhle tu runu. Tohle je runa, která vám dá na šedý item, nebo respektive do prázdných slotů, vám dá random nějaký affixy týru 1. To znamená, může takhle vytvářet vlastně random itemy. Jo, takže použiju tuhle runu. Nám svitek se tam použít nedá, protože tam to je bez použití. Tam by to nemělo, tohle to nestojí forging potenciál, jo, to první použití. Takže teď vidíte, že nám to přidá 4 random tier 1 affixy. Takže můžeme použít. Tak a přidalo nám to sam co. Increase cold damage, lifesteal při melee damagech 27% na minion spell damage a 4 hity při killu. Healthy, čili HPčka, jo, životy při hitu. Takže takhle si vytvoříme vlastně jakoby random item, jo, pomocí této runy Discovery. Tak, teď si vezmeme zpátky tu runu na Rune of Removal. Dáme si tam samozřejmě svitek of hope, aby jsme zkusili savenout ten crafting potenciál. A teď díky téhle runě můžeme random odebrat jeden item. Jeden affix. Tak, a tady jsme odebrali reduce minion spell damage, takže 27 minion spell damage jsme odebrali. Nicméně nás to stálo 11 forging potenciálu a zůstala nám tam jenom jednička, takže teď bychom to mohli nahradit třeba šokem. Když počkejte, tam máme cold damage, tak tam bychom mohli dát třeba chill,
Tam bychom mohli dát třeba chill nebo slow, tady like chill. A zkusíme, jestli se nám povede zachránit forging potenciál pomocí tohle svitku hope. A povedlo se a dokonce se nám to craftnulo jako critical craft, takže to není tier 1, ale je to tier 2. A dokonce se nám povedlo použít vlastně i to propsnulo na to crafting zadarmo. Takže tím pádem máme tady. Takže tady máme vlastně ten critical craft. A takže to bylo docela pěkný teďkon, takže tady bychom mohli teďkon ještě něco zvednout klidně třeba ten lifesteal nebo cokoliv. Takže to je tato runa. Teď tady máme tuto runu. Tato runa nám přerolovává všechny implicity na tom itemu. Implicity jsou ty vlastnosti, které ten item má pod názvem. Je to ten takový ten světlý žluto-béžový popis, to znamená to base attack rate, respektive to 27 milí damage. To znamená, že se na to podíváme, ten item tam nemá žádný rozpětí. Vidíte, že tam má 27 ze 27. Takže se podíváme na jiný item, který by mohl mít nějaký rozpětí. Tady to bude krásně vidět. Jo, tady vidíte, že tam máte penetraci. Tady je 60 ze 60, ale pak máte penetraci 10% ze 16%. Takže když bychom použili tuhle tu runu, tak můžeme zkusit přerolovat těch 10% na vyšší hodnotu. Zase nás to bude ale stát forging potenciál 1 až 25, to znamená, použijeme ten svitek of hope. Bohužel se svitek nepoužil a potenciál jsme zvedli z 10 na 11. Jo, takže takhle to funguje. Vždycky nás to stojí nějaký forging potenciál. Tyhle ty itemy jsou základní, jsou kupovaný, takže mají ten forging potenciál daleko nižší, je to řádově někde mezi 10 až 20, zatímco item, který vám regulérně dropne, který vám normálně dropne, tak ten může mít, ukážeme si to někde, máme nějaký forging potenciál, tady třeba 25, tady je 0, tady je taky 0. U fialových itemů, což jsou vlastně jakoby ty exalted itemy, kde je vždycky jeden affix fialový, to znamená, že je to T6 nebo T7. To je tier, který vy můžete vycraftit jenom do T5 v rámci toho forgingu, ale exalted itemy vám můžou dropnout s tierem 6 nebo s tierem 7. Tím potom je následně daleko účinnější ten affix. Jo, tady se můžete podívat, že tady máme třeba rozpětí toho spell damage, že tam je 30 až 38, je to tier 6. Kdyby to byla tier 5, tak je to třeba 25 až 32. Jo, třeba, jo. A exalted itemy obecně mají daleko vyšší forging potenciál a dá se s něma líp pracovat. Takže to máme takhle. No a potom přijde jedna krásná runa, kterou si teď ukážeme. A to je tato runa Ascendance. To je runa, která vám udělá z daného itemu random unique stejného typu. To funguje tak, že samozřejmě zase si vložíte item. My si tady použijeme teda tenhle ten meč. A teďkon z něj chceme udělat. Samozřejmě musíte mít forging potenciál, abyste mohli použít. A zkusíme z toho meče udělat, zase nám to udělá jednoruční meč, ale unique. Těch uniků mečů je několik, takže to nám udělá random ten unique. Takže to použijeme. No a dostali jsme z toho tadyhle chronostasis, což je meč, který využívá melee damage, inteligenci, zvedá attack speed, ale dělá to, že vaše milí ataky konzumujou až 1500 wardů, ale s tím, že dostanete za každých 10 wardů dostanete plus 1 milí damage při té konzumaci, když s tím praštíte. To znamená, pokud máte postaveného třeba Battle Mage, což je mage na blízko, u kterého máte dobře postavený ten energetický štít, což je ten ward, tak z toho můžete pak takhle odsávat vlastně ten melee damage za to, že vám to konzumuje ten ward. Jo, takže
To je potom docela krutá záležitost. Takže takhle můžete vytvářet vlastně věci. Co je důležité vědět, že i u toho překraftění toho na ten Unique, tak v tom v rámci toho craftu můžete získat Forge Legendary potenciál na tom itemu. Legendary potenciál je potenciál, který vám pak dělá to, že máte tady dungeon, Temporal Sanctum, ve kterém když doběhnete do konce, zabijete bose, je tam časová mašina, do které vložíte Unique, který má na sobě Legendary potenciál, já vám ukážu, jak to vypadá. Tady. Takhle vidíte, že tam je Legendary potenciál jednička, máte to hned nahoře pod těma implicitníma vlastnostma toho itemu, čili a funguje to tak, že vy musíte použít stejný, vezmete ten Unique, doběhnete ten dungeon do konce, pak si to ukážeme v jiném videjku s návodem na Temporal Sanctum. Ale ještě vám to tady vysvětlím. Takže doběhnete ten dungeon a na konci toho dungeonu, když zabijete bossa, je tam časová mašina, do které vložíte tenhle ten Unique s tím Legendary potenciálem a vložíte do něj stejného typu Exalted item, ze kterých chcete přenést jeho vlastnosti na ten Unique. Tím, že tam je Legendary potenciál, znamená to, že to přenese jeden affix. Pokud byste měli Legendary potenciál 4, přenesete všechny 4 ty affixy na ten item. To znamená, že pokud je tohleto maul, či jako mejska, tak musíte použít zase maul nebo obouruční mejsku na to, aby to jste mohli přenést. To znamená, pro příklad, šáhnem si sem, musel bych použít třeba tuhletu mejsku nebo maul jako takovej. Jo, buď tuhletu mejsku, anebo klasický maul. Nevím, jestli tady mám obouruční maul, teďko někde hozený nějaký. Tohle taky jakože mejska. On je to stejný, jo? Maul nebo mejs, tak je to stejný. Jo, je to prostě jako kategorie mejs. Takže dámy a pánové, takhle funguje crafting a dá se s tím velice dobře pracovat, takže doufám, že jste si to užili. A co se týká o to, jak si nastavit loot filter, najdete v mém prvním videjku, klaste poše, co se týká návodů, najdete to u mě na YouTube a následně ještě budu přidělávat další návody. Jako další v pořadí bude potom návod na Temporal Sanctum Dungeon, ve kterém právě budete vyrábět legendárky. Takže doufám, že se vám to líbilo, užijte si to a já se s váma loučím. Pokud se vám bude líbit video, dejte mi like, díky moc, ahoj.